Thank you.
Dobrý den. Můžeme vám položit jednu otázku. Jak byste reagoval na návštěvu mimozemských civilizací? Yeah.
je. Hej, to cinklo. To tu se rozumí, že cinklo. Vy tady máte přece telegram, ne? Telegraf vás volá. Teď večera. No to se rozumí, no prosím, no. Jej. Co pak? Že to sem dá, tohle. A co? Tohle to. Ale pro boha vás, prosím, no. Co? Jak to odskakuje, hej? No to vidím, třeba jsem jak dřív neviděl telegram. No tak, prosím. No. A jo, už to jde. No tak přijmete telegram. No. Co? No abyste přijmul telegram. Přijímám? Ale no, prosím vás, kolego. A tak, je. No počkejte, je. No, já se vám musím přiznat, že už jsem z toho vyšel číst Morze a... no tak tu máte, no. Vy to neznáte? No tudíž znám, ale už jsem zapomněl číst. Co je to tady? No to musíte vědět vy, ale pane kolego, nežestujte, no. Tečka, čárka, tečka, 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 čárka, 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 tečka, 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 no, pane kolego, tak k věci, no. Tak co vám ohlašují? Patrně to nákladní vlak, víte? Jo, tadyhle. No. Pozor, nákl. No, tak co, no. No tak dál, jaký? Vlak je hrozně dlouhý. Každý myslí, že už je konec a ještě tam no, tak, pane kolego, přeci nebudete počítat vagóny, no tak. Už to jaký mám. Je to vlak? No, už to mám. Zaplať pánbu, no. Milý Karličku, posílám ti 26 pracat divokých, 2 kňoury a mezi tím je jedno prase domácí. A tak už tvůj mám. Vašiček. No jo, já vám rozumím, pane kolego, já vím. A teď? Teď v noci? Opravdu? A to je pořád divení, to je... Ale no co divení? No tak, tak odpovězte. Jo. No. No tak odpovězte na ten telegram, no. No tak. Co se týče toho vlaku... Pane kolego, tak odpovězte. Ne, no. Ne, ne. Vlak? Ne, já s tím nemluvím. S kým nemluvíte? S tím, co mě sem volal. Co s tím to má co dělat? To je vaše úřední povinnost, pane, vy musíte. No, neodpovím, no. A proč? Proč? Vo mě jsem poslal jednou, ve středu odpoledne to bylo. V obráceně lokomotivu uhlím napřed. Koukejte. A to se nedělá. Koukejte, kolego, nedělejte ze mě kašpary, tady si sedněte a klepejte. No, tak, nebudete přece, no. Já už musím trvat na opakování ceremoniálu. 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 Ceremoniálu.